Takže máme tady další pracovní den. Dneska v mém případě středu 20. kolik? Už to ani nevidím. 23. března. Aktuálně lehce po půl druhý. Já jsem nastartoval. Začal jsem výkon. A nechám to trošičku ohřát, i když v dnešním případě to až tak není důležitý, protože aktuálně ukazuje teploměr 21 stupňů. To je pecka. Jedu dotankovat po včerejšku, kdy jsem se včera na to vykašlal večer, když jsem se vracel z Německa. Potom jedu naložit na Dobrovíz a letíme do Olomouce, kam dneska ještě potřebuju dojet. Udělám tam pauzu přes noc. Ráno budu skládat v Olomouci a pak uvidíme, co bude dál nebo nebude. Zdravím přátelé, vítám vás u dalšího Truckloubu, jak jsme říkali, všechno víme, středa, jasná věc, 23. března, další jasná věc, já mám natankováno, vyrážím na nakládku, máme 14:45, nikam úplně nepospícháme, za prvý je na nakládce přede mnou kolega, takže kolega teďkon by měl tak nějak asi být už ve finále a možná, že už by mohl tam odsaď vystřelit, protože tam je jedna rampa, tak abych tam mohl rovnou nacouvat já. Jinak na úplný úvod zdravím všechny členy, moderátory, všechny fans. Pakliže je tady ještě někdo z vás, přátelé, kdo tady nemáte odběr, budu velice rád, když ho zde zadáte. Ty čuně, nepředjížděj mě. Blížíme se pomalými krůčky k 3000 odběratelům. Zbývá nám nějakých, rychlá matematika, 485, cca 485. A to by úplně nemuselo být tak nesmyslný, že bychom to tam nabouchali během chvíle. Protože stále více jak 53% lidí, co mě pravidelně sledují, zde nemají odběr. Jestliže seš mezi nima, utíkej to napravit a klikni na to tlačítko odběru. Ať máme co nejrychleji 3000 a další speciál. Tak, parádní počasí. Stále 20 stupňů, 21, 20, takhle nějak se to hýbe. Takže hele, tričková teplota. Tričko, sluneční brýle jsem si zapomněl, ty mám tamhle v police zahozený nahoře, nebo v police, spíš v kasliku zahozený, ale brzy to napravíme. Já si tam pak pro ně udělám takový rychlochvat a la Saxána a vytáhnu je tam odsaď. Protože mi slunko paří a já jdu zavolat borcovi, jednomu z nejlepších skladníků vůbec na světě. Na nakládku, že už se řítím, aby o mě věděl. No tak kolega už vystřelil, to je dost taky. Aby se tam neflákal, rozumíš? Tak, a já už za chvilku na D6, hop, na 7 km, tam to sjede. A můžu na sebe prásknout, že jsem z Lehinka, ale opravdu z Lehinka unavený takhle při středě. Mohlo by být lépe. Nicméně. Včera ani už si nepamatuju, kolik bylo hodin, myslím, že nějak půl sedmý večer, když jsem zaparkoval. Takže a můžu říct, že jsem měl domů zbytej jako pes, ne? A to jako 1300 km, ale já nevím proč, prostě byl jsem nějakým způsobem, ono taky víš co, člověk si přes víkend moc neodpočíne, takže jako potom už, když byl zvyklý, že jsi byl unavený čtvrtek, pátek, tak pátek to je taková klasika, když opravdu máš pernej týden. Ale jakože už to na tebe chodí i takhle během úterka. Dneska zase spousty lítání, že jo, na úřad. Pro občanku, pro řidičák, za účetní odevzdat papíry. Potom jsem musel ještě vyřešit dvě věci další. Pak zase za šéfovou, potřeboval jsem něco potvrdit. Teďkon natankovat, k manželce jsem potřeboval do práce něco odvést. Prostě hrozný. No a dneska naložit a ještě docvaknout Olomouc. Neděláš nic.
mě předjíždí asi jede o 1 km v hodině rychleji než já, jo. Takže hele, takhle mu povolím. Ukázal mi palec hore, to je první věc. Teďko ho problikneš, takhle, on se zařadí a ta fronta osobáků, vole, může v klidu pokračovat. A co mi to udělalo? Neudělalo mi to vůbec nic. Pro všechny podjížděče, vole, a všechny, co si chtějí holit tady ego a triko, když jedu třeba 80, ty si rozhodneš předjet, a on tě pak dorovná, až jste u sebe kabinama, tak tě prostě dorovná, protože si potřebuje něco dokazovat. Nedělejte to. Cestou z Prahy do Brna na mě blikali a mávali dvě sklápěčky, jedno frigo a jeden tandem. Na všechny jsem stihl zamávat a ještě jednou vás všechny zdravím, chlapáci, z Denotrack vlogu, čus! A pojedu, no nechci říkat úplně na jistotu, ale na pumpu, kterou znám a na který už jsem dělal noc hodněkrát. Jinak nevím, jestli jsem to říkal nebo neříkal, ale pauzu budu dělat v Olomouci, protože tady zítra budu skládat, takže je to logický. Eventuálně ono šlo dělat i třeba pauzu, protože tady to mám trošičku z ruky, než tam, kde budu zítra ráno skládat, mám to přejezd jakoby zpátky, zase se budu vracet, ale to je jedno, jo, furt je to v Olomouci, asi myslím, že za 10 minut tady z té pumpy, pakliže se mi tam podaří zaparkovat, tak zítra ráno budu. Ale ono jde eventuálně, nebo dřív šlo zaparkovat, jak máte prostě na Olomouc, kousek před Olomoucí, před tou rovinkou, než vyletíte na tu rovinku, tak máte pumpu po pravý ruce. Je to teda malá pumpa, alespoň teda malá, co se týče parkování pro kamiony. Myslím, že se tam vešly 4. Ale nově tam samozřejmě, nebo nově, už je to tam nějaký pátek, tak tam dali ceduly zákaz zastavení pro nákladní vozidla. Což jsem úplně nepochopil, ale prostě z nějakého důvodu a oni asi ho mají nějakým způsobem opodstatněný. Tam prostě kamionovou dopravu nechtějí, aby tam vůbec dělala krátký pauzy a už vůbec ne, asi aby tam dělali pauzy přes noc. Nevím. Neptal jsem se, nepídil jsem se potom a já tady mám vyhlídnou pumpu, kterou jsem vám určitě v Tracklogu nebo některém streamu ukazoval, kterou jsem spoustokrát spal a myslím si, že vždycky se mi tam zadařilo zaparkovat. Tak, počkej, teď marně vzpomínám, jestli se někdy stalo, že bych tady nezaparkoval, i když ono je to tam kolikrát zrádný, protože naproti je nějaký servis a už jsme v nějakém Tracklogu rozebírali, že já vlastně sám nevím, komu patří to parkoviště. Jsou tam teda udělané chlívky pro kamiony, ale stojí v tom spousta osobáků, který právě patří naproti k tomu servisu. Nevím, to asi spolu nerozklíčujeme, ale tam je to právě z tohohle důvodu kolikrát velice zajímavý, že třeba tam stojí 2-3 kamiony, já nevím, kolik si jich tam jde, 12 třeba například. A tam stojí třeba 2-3 kamiony a zbytek chlívečku i přes noc je zarvaný osobákama. Takže jako tak. Nikdy mě tam teda odsaď nikdo nevyhodil. Jo? Vždycky, když jsem třeba vyjížděl tam odsaď díl, druhý den ráno, tak ty osobáci si nastoupali přede mě a ono to pak jako se dá v pohodě vycouvat. Jo? Takže to je docela v cajku. A jako nikdy mi nikdo nic neřekl. Takže já vlastně sám nevím, jak to tam je, není. A ta pumpa už je teďko tamhle svítí, nevím, jestli vy vidíte, já už ji vidím, svítí tadyhle po pravý straně, takže se za chviličku dozvíme, jak to tam dopadne. Tak pojď.
jenom takhle rychlej pohled doprava, jeden kamion, druhý kamion, tyhle, tam je to zaflákaný kamionama, přátelé. Už to vidím, vole, že to bude velký problém. Big problém. To asi úplně nebude košer, kamarádi. Je tady místo! Kamion, jak to tady sice takhle zabral, ale já se tam protáhnu. Znám, že jsem by se tam asi neprotáhl, ale Románek se tam protáhne, rozumíš, jo? A tady je právě ten servis, který prostě často tam takhle nevyjde. Doufám, že tady s tím Vraňskem nestojí. To budeme zmiňovat, kdo? Když mě po zkažený večer. Ještě Vozant? Volant si bude povrzávat. Tak, pecka. Tak to vyšlo úplně fantasticky. Úplně fantasticky. Takže jo, já jdu dělat pauzu. A my se uvidíme ráno. Máme 8:30. Čtvrteční ráno, 24. března. Já si myslím, že můžeme kopat vrtule. Parkoviště opět obestavěný osobákama. Já to mám cca 10 minut přes město. Takže tady to vezmeme doprava. Já zase trošičku dřív, protože si skočím ještě pro snídaní. Zajdu. OK. Nasnídáme se a dneska opravdu jako není kam pospíchat. A máme po 10:30, máme složeno a jedu teda se přesouvat do Uherského Brodu, což je necelých 100 kiláků tady odsaď. Tady vpravo je to zavřený, protože tady dělají nový koleje. Je tady objízdná trasa vnitřkem sídliště, ale je to na pohodu. Tady se to projede. Není to tady nějaký moc úzký. Takže se to tady nechá takhle dobře prokličkovat. A nenápadná nějaká schovaná. To mělo být někdy doleva, já si myslím, že jsem to viděl z té hlavní, že by to mělo být. Jo, je to ono. Tady to protáhneme ještě rovně. Takový těsný, ty vole. Ty vole, to nevím, jestli to vyjde, hoši. Palety prázdný, do auta, aby se pak nemusitá před celým rám. No, může, a kde máš? Tady vlevo. Jo. Jo, tadyhle. Já jsem naložil tady prázdný palety ještě. Já nevím, jak oni to tady budou tahat, kudy. Co tam zpátky. Takže situace se má aktuálně tak, že já jsem stále na nakládce, máme 3 hodiny 2 minuty, takže jsem tady už přes 2,5 hodiny.
stále nakládají a jde tady o skartaci, která se veze tady z Uherského Brodu do Dobrovíze, nebo na Dobrovíz. A oni vlastně, tady už bylo jednou to přede mnou, to naložili, akorát jsme se tady minuli ve vjezdu, já jsem přijel a oni vlastně, až když to auto je přistavený, tak tady oknem, já jsem vlastně zacouval čelem k oknu, tak oni vlastně oknem podávají ty bedny s těma papírama do auta, tam to skládají na palety, balej do folie a pak skládají vedle sebe na auto. Jo, takže myslím si, že ještě tak 3/4 hodiny, hodinu určitě, což znamená, že budu tak typuju kolem 4 hodiny teprve vyrážet z Uherského Brodu. Žádná sláva. Zítra, co pojedu, to se všechno ještě dozvíte. Už se na to tam ale takovým způsobem kupí, že hodně špatně to asi budu stíhat. Jsem na to zvědavej. Takže máme naloženo po 3 hodiny 15 minut zhruba. Takže máme 3/4 na 4. Zdravíme chlapáky. Chlapáky a jednu holčinu. Čau. Kdy teda musím smeknout klobouk, když jsem tady byl přes 3 hodiny. Za prvý jsem to čekal. To je první věc, protože to bylo hlášení dopředu, že se tady zkrátka bude čekat a bylo hlášení dopředu, co oni přesně budou dělat, jo. Takže já jsem věděl přesně, do čeho jdu. Jo. 100 milionkrát lepší, než když ti někdo řekne, přijedete tam, naložíte a jedete pryč. Jo. Tady jsem věděl, prostě budou dávat kartony na auto, tam na autě to budou teprve rovnat na palety, balit to a řadit to. Takže vím, že ve 3 lidech to je docela dost velká bakárna. Může to mít něco kolem 5 tun, takže jako přeházet 5 tun, ještě to tahají z místnosti, v oknem podávají na auto, takže jako fakt jako bakárna a klobouk dolů před nima. Takže jsem věděl, o co konkrétně jde. Ty jsi mi uhnul, to jsi dobrý borec, díky. A musím uznat teda, že jestli tady to je formou brigády, tak to je dost náročná brigáda. A ještě tady v tom počasí, kdy vlastně je kolem 20 stupňů, pěkně to pod tou plachtou vypaluje, rozumíš? A ty to tam házíš, ty vole, na ty palety a stričkou a jedeš a bum, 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 bum. Jo, já jsem na ně nějak netlačil, jako hele, když to bude, pojďme, dělejte, dělejte, jo, pospíchám, chci být jaký doma, jo. Vím, že to je nepříjemný, zbytečně je uměle dostávat pod plak. Jo, takže jsem je nechal. Já jsem tady udělal papíry, resty, co jsem měl všechny a ať už, co se týče této práce nebo YouTube, takže jako dobrý, hele, no. Neuděláš nic, tady to neurychlíš, jo. 3/4 na 4, no, tak počítej 4 hodiny tady odsaď, že to bude trvat. To je jako jasná věc. Ale co, ale máme sluníčko, já se dostanu teď pro kávu. Teda ano, jediný nedostatek bych tady přece jenom dal, to, že tady nebyla káva, to je jako velmi špatné. To je velké špatné. Hezky. Dobře ty. To až budu psát hodnocení, tak tam samozřejmě nezapomenu napsat. Takže buchlováky jsme zvládli bez ztráty kytičky takzvaně. No, letíme, letíme, jede to dobře ta 50. Máme 4:30 teďko aktuálně. Já si myslím, že to mám kolik. Teďko nechci úplně. Ale kolem 20 km na D1, kde vlastně najedu na 210. A pak už to práskáme. Když nebude nic na D1 na Prahu, tak jako by to relativně mělo jít. No. Všechno jde podle plánu, slunce nám zapadá. Aktuálně za 10 minut 6 hodin, což znamená, že za 10 minut vychází další truck vlog, akorát to za mnou policie rozblikala a vpravo koukám, že akorát odtahovka naložila osobák. Slunce zapadá, všechno funguje, všechno odsejpá, takže doufám, že žádný zdržení nebude ani na zbytku, dálnice D1. Takže možná si poznáváte Pražský okruh, akorát exit 82 Kamenice, Jedové úpravy, Jesenice. Máme 7:30 večer, takže jsem to tak nějak můžeme říct odhadl celkem dobře.
Jo, že budu tak nějak po tý půl osmí v Praze. Jednička na pohodu, 50 na pohodu. Takže hele, dá se říct, dá se konstatovat, že všechno šlo tak, jak mělo, nebo tak, jak jsem si představoval, že by jít mohlo. No uvidíme, jinak chtěl jsem ještě vám říct ohledně zítřku, tak zítra nás samozřejmě čeká vykládka na dobrovízi toho, co jsme naložili dneska v Uherském Brodě, což by mělo být cca kolem půl osmí. Přijedu tam na sedmou a třeba někdo přijde dřív, protože úplně nebudu mít komfortní čas. Potom půjdu nakládat do Ptic, ani nevím co, abych vám řekl pravdu, a povezu to na Přimdu. Přimda je u Rozvadova. To složím a měl bych se přesouvat do Toužimy na nakládku do Nitry na pondělí. Problém je ten, samozřejmě pátek a v Toužimy tak nějak jako do půl druhý maximálně. A ono jako, víš co, je tam spoustu otazníků, nakládka na dobrovízi, teda vykládka na dobrovízi, nevím jak bude, nakládka ve Pticích netuším, vykládka v Přimdě netuším, jo, takže ono se to pak jako blbě plánuje, blbě počítá. A je tam ještě jedna záchrana, a to kolega, který jede na Karlovy Vary, takže případně, kdybych se dostal do nějaký časový tísně, tak by mi tu Toužim mohl stáhnout a že bychom si to potom přehodili u nás na firmě, na moje auto. Jo, takže aspoň, že tak. Aspoň, že tak. Tady na výjezdu z toho druhého tunelu a mezi sjezdem a nájezdem, co máte na ulici k Barandovu, tak to ještě hodinu zpátky stálo. Teďko vidíte sami, že je provoz na pohodu, což se dalo očekávat už tuhle hodinu. Akorát tady teďkom proletěla policie, ale to asi není z důvodu toho, že by tady byla nějaká nehoda nebo něco podobného. Tak. Jinak mám ode to nějakých 3.45 na 3.42 nebo takhle nějak. Což se dalo čekat, protože dokážu to vlastně z firmy až na Starý Hrozenkov za nějakých 4.25 dovalit. Uherský Brod máte vlastně ještě před Hrozenkovem, takže z Uherského Brodu do Prahy a na firmu posléze, tak do 4 hodin byste se měli vejít, když to jede, jo, když to opravdu odsejpá, a já jsem se opravdu nezdržel vůbec nikde. Celkem jinak za dnešek máme odjet to čistý jízdy 6 hodin a od pondělka do dneška máme na to přes 2000 km, jo, a zítra očekávám, že určitě 400 kiláků ještě přidám, takže budeme mít něco kolem 2500, proč nenajíždíš? Kolem 2500, že bychom měli udělat, jo. Takže asi tak. No přátelé, pro toto video to bude všechno. Já vám děkuju za pozornost. Strávili jste se mnou další 2 dny na cestách. Až na tu téměř 4hodinovou čekačku, nebo čekačku, nakládku. V Uherském Brodě to šlo téměř však po drátkách. Zítra, jak jsem teda říkal, dobrovíz Přimda, nebo dobrovíz, pak nakládka, vykládka v Přimdě, nakládka v Toužimi, uvidíme, jak to všechno půjde nebo nepůjde, to se vy dozvíte v dalším trackvlogu. Takže určitě budu rád, když další díl. Teď už jich tam máme kolik, tyjo? Přes 360. No, pomaličku se schyluje ke 400 trackvlogu. Tak. Děkuju za pozornost. Děkuju, že jste dorazili. Děkuju za obrovskou podporu. Stále rosteme, stále se rozrůstá tento YouTube channel. Ať už v počtu zhlédnutí, nebo v počtu odběratelů. No a nám ten závěr přerušil. Tak Martin, ještě jednou zdravím chlapáku a samozřejmě já jsem velice rád, že se tento YouTube channel stále dál a dál rozvíjí. Dělá mi to radost, upřímně velkou radost. No a vám samozřejmě děkuju za obrovskou podporu, kterou dáváte, děkuju vám za pozornost. Díky, že jste dokoukali toto video až do úplného závěru. Samozřejmě nezapomeňte sledovat i další track vlog, kde uvidíte, jak to všechno v pátek klaplo, jestli se všechno stihlo, nestihlo. Tyhle, můra tady lítá. No a jak to všechno probíhalo?
nezapomeň sledovat i dál. Obrovský díky za vaše lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Jak všichni dobře víme, letíme k 3000 odběratelům. Budu velice rád, když se na palubu tohoto YouTube channelu přidáte mezi nás. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau, čau.